Tak, dobré ráno. Já se ozývám po další době. Chtěla jsem začít natáčet už ve středu. Úplně to nevyšlo. Dneska už je pátek, vlastně 6.10. Zítra jsou závody v Ústí nad Labem. Beautiful and Strong, jak můžete slyšet, tak mám rýmu, jsem nachlazená pěkně. A ten týden byl takový zvláštní. Od neděle vlastně mě začalo škrábat v krku, to bylo ještě jakž takž v pohodě. A od pondělka mi začalo být pěkně blbě, takže jsem byla na paralenu. Dneska doufám, že už jako ten paralen nebudu muset dávat, ale při nejhorším ho to mám připravený. Brala jsem radši i sirup na kašel, to doufám, že se mi nerozjede, protože nechci na stage úplně kašlat. Tréninky jsem nějak tak jako odjela, ale bylo to takový šolíchání spíš. No, každopádně jsem byla venku, teď jsem se nafotila fotky a mám ještě 25 minut kardia na rotopadu, takže to si odjedu, pak se nasnídám. Dneska mě čeká 350 sacharidů. Vlastně první dva dny jsem měla míň těch sacharů a teď jich mám trošku víc, takže tak. No, forma je taková zaletější, řekla bych. Nebo aspoň mě se to jako trošku zdá. Ale na to Ústí to teď vůbec nevadí, možná spíš ku prospěchu. Takže já si jdu odjet z kardio a uvidíme se u snídaně. Tak já si jdu dělat snídaní, jdu si dělat vajíčka. K tomu mám tady ten kváskový chleba, na ten jsem chtěla dát tip, mají ho normálně u Lidla. A je to zase trošičku změna od toho celozrnného toastu a má to poměrně i dobrý makroživiny. Jenom 201 kalorií a 34 gramů sacharidů na 100 gramů. Takže určitě pro změnu je to fajn. Takže k snídani mám dvě vajíčka, 40 gramů toho kváskového chleba, dohromady 50 gramů zeleniny, špenát ještě k tomu. A tady mám 40 gramů rejžový kaše, 15 gramů proteinu a 30 gramů ovoce a skořice nahoře. A protein používám teďko tady ten Peace Science Select, kupovala jsem ho na Fitness 007 a mám příchuť Peanut Butter Cookie, která mi teda úplně moc nesedí, mám ji poprvý, nebo respektive tam to araštivý maso z toho vůbec necítím, ale nejlepší za mě je, teďko nevím, jak se to jmenuje, ale je to příchuť piškotový dort v češtině, nebo piškotový, narozeninový, myslím, že. Myslím, že příchuť popcake, to je něco takového. A nebo snickerdoodle, to je skvělá na zimu. Když si dělám tenhle, tak pravděpodobně budu pořizovat ten snickerdoodle. No, takže já si to jdu sníst a pak budu odpočívat. Tak, já mám tady připravený dvě jídla na zítra, který jsem si teďka dodělala. Jsem si dělala rejži, maso. Naházela jsem do toho datla a trochu arašídového másla. To mám vlastně na závody, je to 40 gramů rejže, 50 gramů masa, 10 gramů datlí a 5 gramů arašidového másla. Pak budu mít ráno vajíčka, kaši rejžovou s banánem, s trochou proteinu a potom můžu dávat jenom rejžový chlebičky s marmeládou před stage. Takže to mám takhle dvě jídla, jakož jdeme až odpoledne, někdy kolem 15. hodiny, předpokládám třeba. Tak chci být zásobená, takže mám tady rovnou dvě jídla takhle. No to vypadá, že toho je dost, ale jako zase tolik toho úplně není. Plus jsem si tady udělala i jídlo na, nebo jídlo, nemám k tomu ještě vařený brambory, si uvařím až neděli, ale jídlo na neděli a pondělí, protože se zítra vrátíme pravděpodobně někdy pozdě večer, tak ať jsem ready a nedělám nic na poslední chvíli v neděli. Tak, já jsem se vrátila zvenku, mám tady další jídlo, což je nějakých 65 gramů rýže. Kočka tady dělá kraval, tak nevím, jestli bude slyšet. Čč. No. Takže 65 gramů rýže, 20 gramů banán, 7 gramů arašidového másla, pak 70 gramů kuřecích prsou a 50 gramů salátu. Dávám zeleninu i takhle jdem před závodem, jenom dávám druhy, které jsou spíš založený víc na obsahu vody, nebo jak bych to řekla, prostě jsou i jako jednoduchý na strávení, takže takhle dávám ten salát místo třeba fazolek nebo brokolice a tak.
A ještě jsem vám chtěla ukázat tip na tohle, nebo asi většina z nás z vás zná. Tak jsou tady ty šoty zázvorový z Lidlu, tady ten je s kurkumou a s pomerančovou šťávou. Já jsem měla ten s tím jabkem a ono chuťově je to dobrý, ale musí se to pít jakože pomalu, nemůžu to tam kopnout celý. A je to super takhle na imunitu ten zázvor, takže to dám teď, když jsem takhle nachcípaná. Jinak teda to nemá žádný sladidla, je tam fakt jenom čistě pomerančová šťáva, zázvorová šťáva, citron a šťáva s kurkumy. Že má to nějakých 32 kalorií na 100 ml. A fakt doporučuji, i chuťově je to dobrý. Já jsem teď chvíli pouzovala, předtím jsem ležela teda. A válcovala jsem se tím foamrollerem, nebo foamrollerem, ono je to tvrdý jako prase, takže jsem měla svůj župan. A tady už mám zbaleno pár věcí na zítra, mám tam bordel, jako nemám to nějak přehledný. Zase klasicky plavky, tam mám ještě číslo z minula, takže to pak musím odstranit. Náhradní boty, zrcadlo, župan, pantofle, lepidlo na plavky nějaký, tady odličováky, bych náhodou potřebovala. Víc plavky, které asi jako potřebovat úplně nebudu, nebo minule to potřeba nebylo. No, potom tady mám tašku na jídlo, tam si pak dám ráno akorát ty chladicí vložky, vodu, kterou bych potřebovala tak o půlku menší, protože zítra té vody moc nebude. Klasika, doklady, nevím, klíče do auta. Pak houbičky, tady mám šperky v této taštičce, teplý ponožky, tady nějakou prasárnu. To není pro mě, to je pro jiný závodníky, já si dám maximálně tady proteinovou tyčinku potom a pak půjdem pravděpodobně na running sushi. Tady mám olej, glaze, ten pak budem dávat před stagey a večer pak pobalím i barvy, lak na vlasy, tady nějaký vitamíny, tam C-čko, mám tam paralén, kdyby náhodou něco, kapesníky, to zatím vše teda. Zbytek dobalím potom, mám to vlastně tady i sepsaný takhle, co všechno potřebuju. Takže to si pak dobalím podle toho. No. A já si jdu teďka udělat třetí jídlo, což bude kaše, na kterou se těším, protože chuť strašně na sladký teďko. Takže si jdu udělat kaši a chvilku budu muset pracovat ještě. Takže třetí jídlo. Je to nějakých 60 gramů rýžový kaše, 20 gramů proteinu, toho pijí sen zase. Potom 10 gramů hořký čokolády, 30 gramů banán, 20 gramů rybí s ostružinama a z kořice. A 10 gramů datle, tam ještě jsou, ty jsou tam někde zamíchaný v tom, nejdu vidět. Takže tak. Tak jo, takže barva hotová. Dávali jsme zase dvě vrstvy overnight. Mám na sobě zase oblečení co minule a co loni. Takže to už je zvyklý na tu barvu. Samozřejmě to mám i vypraný. A mě čeká ještě jedno jídlo. Čekají mě rýžový chlebíčky. Možná i natočím něco. A pak půjdu spát. Ať se pořádně vyspím. Zítra vstávat asi až po 7 hodině. Udělám si make-up, nasnídám se. A vyrážíme směr Ústí. Čeká mě hodinová, asi hodinu a čtvrt dlouhá cesta. A budu to muset odřídit, takže jsem na sebe zvědavá, protože zítra už nemám moc vody. Respektive ráno si dám z nějakých 200-300 ml a pak už pít nebudu, pak už max nějaký loky. Takže tak, takže se uvidíme u dalšího klipu. Tak jako poslední jídlo tady mám 45 gramů rýžových chlebíčků. 20 gramů proteinu, z toho jsem dělala takovou kašičku, dohromady 15 gramů arašidového másla, 20 gramů banán a 15 gramů jahodové marmelády. Takže to si to jdu sníst a půjdu spát. Thank you.
Stříkaš. Čtrnáctka, Klára Křižová. Děkuji dámy Čelenza. 110! A nyní poprosím závodnice se startovními čísly. Dám pravo bok. Pravo bok zády rozločí. Pravo bok. Pravo bok čelem rozločí. Děkuji dámy, nyní si můžete stoupnout na svá původní místa. Dámy, pravo bok. Děkuji, pravo bok zády rozločí. Pravo bok. A pravo bok čelem rozločí. Děkuji dámy, můžete si všechny stoupnout na levou stranu pódia. 99 a 120. Pravo bok zády k rozločí. Pravo bok. Pravo bok čele k rozločí. Děkuji dámy, můžete si stoupnout dozadu a poprosím zbývající závodnice, aby si předstoupili dopředu. Bok zády k rozločí. Pravo bok.
bobo. Dej tam ty záda, pojď, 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 pojď. Děkuji a pět kroků dopředu. Tak, krásný den, dneska už je neděle. Natáčím takhle zpětně, protože včera jsme přijeli asi v 10:30. A šla jsem se akorát osprchovat, odlíčit a pak už jsem šla spát. Takže už nebyl prostor úplně na natáčení. Každopádně vyjádření k závodům je na Instagramu ve formě příspěvku. Už se mi úplně nechce se k tomu tady rozkecávat, protože by to bylo na dlouho. Každopádně byla jsem teda dvakrát pátá, oboje se ze 14 holek a konkurence byla možná větší než na Diamondu, takže asi můžu být ráda za to pátý místo. Každopádně jsem zjistila, že jsem pro ně asi jakoby moc vysekaná vzhledem k tomu, v jaký připravenosti to preferujou, nebo prostě jaký formy preferujou, takže se asi můžu víc najíst teďko trošičku a snížím kardio, takže tak. Takže se aspoň trošičku odpočinu tenhle týden a příští týden sobotu mám Čelákovice. Takže je to kousek za Prahou, takže kdo by chtěl, tak se můžete přespodívat. A jinak tady ten vlog asi ukončím. Jsem strašně unavená po včerejšku, bylo to strašně dlouhý ty závody, já jsem vlastně vyjížděla někdy v 9 hodin. Do Ústí ta cesta trvala asi hoďku a čtvrt. S tím jsme se teda hledali místo na parkování docela dlouho. A pak jsme vlastně čekali do finále, který začínal někdy v 17:30. Zase byly šílený prostoje, strašný zpoždění. Takže v finále jsem šla až někdy kolem 7:30. Bylo to fakt dlouhý. A za prvý udržet tu formu bylo náročný, za druhý bylo náročný být bez vody, pak ještě odřídit domů. Takže tak. Takže to je asi jako popis těch závodů. Zatím asi musím říct, že jako nejhorší závody, na kterých jsem byla, vzhledem k tomu čekání, protože tam fakt prostě nechcete ležet celý den. Už jsem se pak i kousala nudou, byla jsem strašně unavená. Vím, že jako ostatní to měli stejně, že nejsem sama. Ale pak se těším na ty Čelákovice příští týden. Snad to bude trošičku lepší s tím čekáním. Každopádně tady ten vlog teda ukončím, kdo ještě neodebíráte, tak hoďte odběr a budu ráda za jakýkoliv like, komentář a nebo sdílení na Instagramu. Takže se mějte krásně a mě dneska čekají ještě nohy, moc se netěším, ještě pořád jsem trochu nachcípaná, ale potřeba makat dál, takže mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa.